Zdravíme všetkých Husákové deti. Dnes máme špeciálne vydanie na vršku, kedy sa budeme rozprávať o socializme. Dúfame, že vyjde 17. novembra, ak to Martin stihne postrihať a publikovať zajtra. Takže budeme sa snažiť a dneska tu máme vzácneho hostia, pána profesora Šimu, ktorý nám povie niečo o socializme na akadémii, kde sa to moc nezmenilo. A budeme sa rozprávať aj o tom, ako vyzerá nejaké movement, nejaké... Socializmus v dnešnej Európe. Hej. Ale ak existujú medzi vami ľudia, ktorí pána profesora nepoznajú alebo ho v živote nestretli, tak určite ho spoznáte, ak sa stanete študentami na CEVRE, čo je súkromná vysoká škola v Prahe, ktorá sa venuje ekonomii. A zhodou okolností pán profesor tuto je jej duchovný otec, rektor a hlavná osobnosť. Takže určite človek mimoriadne povolaný na túto diskusiu. A ešte musíme spomenúť, či vy vlastne teraz vydávate tú knihu Socializmus, či to vydalo Liberálnos? Knihu Socializmus sme krtili v CEVRE institutu a vydali Liberálny institut, ktorý sídlí hned vedle, takže máme veľmi úzkou spolupráci. To je vlastne, tá kniha bola vydaná skoro po 100 rokoch, pravda, keď ju mi sa napísal. Ja som napísal v roce 1922, popsal mám rôzne odrúdy a odnože socializmu a myslím, že dnes je to správna doba, proč tú knihu prečíst. Čiže keď vám nebude stačiť týchto 15-20 minút, tak môžete vyťahnuť tú knihu a prečítať si o socializme na 400-500 stranách. Dobre, ale poďme na vec. Zajtra teda 17. november. My aj tu vlastne nachádzame sa v Mojmirosie v Kaštieli na seminári rakúskej ekonomie a aj na veľa prednáškach. Tu sme si povedali, že socializmus empirický, teoretický, rozobratý, rozbitý, XY krajín na to veľmi škaredo dopletilo, aj teraz vidíme Venezuelu, Severnú Koreu a tak ďalej, tak ďalej. Napriek tomu proste tá myšlienka socializmu stále prebúdlava na ten povrch, stále. Akože, čím to je, že ľudia absolútne nedokážu vstrebať alebo akceptovať tie fakty a jednoducho stále sa dovolajú na tento vysnený svet? A vysnený svet, ktorý neexistuje a my sme doufali, že tady u nás, kteří jsme měli tu zkušenost s reálným socialismem, že jsme imunní vůči všem těm vábením do budoucna jednou provždy. A ono se ukázalo, že stačí, aby jedna generace trochu zestárla a oni jsou tady noví, mladí, entuziastičtí socialisté, kteří zase sní o té lepší společnosti, kterou ale nelze dosáhnout těmi nástroji, které socialismus nabízí. Takže je to lákavé a zjevně je to lákavé jako všude po světě. Zároveň platí to, co jste říkali, že kdykoliv se to zkusilo, no tak to byla katastrofa. A myslím, že to je myslím spísal v té knižce Socialismus, že samotná tak, že ideá toho socializmu, ako to je vymyslené, že to je veľmi také lákavé a príťažlivé, akože filozofický smer, že všetko to staré zbúrame a teraz tu vybudujeme niečo tak racionálne, niečo naplánované, aby to už konečne sme dosiahli toho stavu, keď bude všetko pre všetkých dostatok. Že to, to samotná myšlienka je naozaj akoby taká spriťažila, že... To ako ako vieda použitá pro rozvoj společnosti nám ukazuje své jako pozitivní plody v mnoha oblastech, ale problém toho, co Hájek označoval za scientismus, kdy se snažíme jako inženýři manipulovat lidskou společností, no tak to je nebezpečné a vždycky se to zvrhne v nějakou politickou tyranii. Lidé pak jako desítky let a století někde téměř prostě trpí pod režimy, které začaly tak, že možná lidé chtěli a očekávali od toho všechna ta pozitiva, no, prostě se to nestane, protože se to stát nemůže. A v tom je Mises zase úžasný, že říká, beru vaše cíle, rozumím prostředkům, které chcete použít, ale prostě fungovat to nebude, dokud člověk bude člověkem. Vás to nikdy nelákalo, keď som mal 15, 16, lebo ja sa priznám, ja som prečítal Che Guevarové bolivijské denníky, čo bol jeden z momentov, keď si povedal, že je to strašná blbosť, ale ak sa hovorí, že kto proste neverí socializmu v 15, 16, tak nemá srdce, ak mu neverí po 20, nemá rozum. Tak mne to nelákalo, myslím, že proto, že mne nelákala
společensko-vědní témata. A listopad 89 přišel, když mi bylo 17, takže vlastně moje první knihy byly už ty jako protržní a pro kapitalistické, zatímco ta moje jako marxistická výchova neměla formu nějakého mého samého studia, ale měla formu toho paskvilu jako výchovy na střední škole a to myslím nemohlo nikoho nalákat, takže já jsem rovnou udělal ten krok k tomu, že jsem četl na to na Friedmana a následně Mises a další. A myslím, že v tomto jakoby Slovensko a Československo a možná celý ten výchovný blok tak je trošku špecifické, že tu tí mladí ľudia, tí tínedžeri, ktorí boli mladí, keď dochádzalo k tomu prerodu, práve videli akéby ten rebelizmus v tom, že prikloníme sa k myšlienkam liberalizmu Friedmana, Hayeka a že toto je také trošku špecifické a teraz tomu vidíme, že trošku to začína sa obracať, že dnes tí mladí už nie sú takto, nie sú takto naladení k tomu liberalizmu, že bolo naozaj akéby to taká špecifická doba, že vtedy tie myšlienky liberalizmu boli také coolové a všetci mladí akéby čítali tieto knihy. A protože ty staré myšlenky těch komunistických koryfejů, to všichni věděli, že jsou mrtvé a popravdě oni žádné jako jiné nebyly a lidé hledali tu alternativu, jaké je to opravdové vzdělání v ekonomii třeba a co studují studenti v Německu a v Americe a naše školy nám to nabídnout úplně neuměly, no tak pak se vyjíždělo do zahraničí, aby jsme viděli, co je ta alternativa tomu komunismu a té socialistické indoktrinaci. Ale my se tu bavíme hlavně teda marxistické ekonomii, která je, já znamená, můžeme si povedať, mrtvá až na pár možná nějakých bizarných postaviček. Ale třeba to, že v těch západných univerzitách někdy spojení šatel americký, že tam okolo... Já bych som skupoval, že ten marxismus oveľa viac prežíva v iných spoločenských vedách, že filozofia a takéto, kde teda ja to moc nesledujem, ale predpokladám, že to dosť živé a v podstate možno tvorí to jedno z tých mainstreamových jadier vôbec v týchto vedách. Mimo ekonomii, zatím alespoň. No ale vy ste vlastne študovali ekonomiu v raných 90. rokoch, čo teda bolo taký ťažký čas pre tých akademikov, nie? Že jeden deň učili toho Marxa, marxizmus, leninizmus a druhý deň skočili do tej klauzovského kapitalizmu, kde zrazu sa na nich mali vyťahnuť na študentov toho Hayeka, alebo povedzme nejakú že ako by ste to vlastne ako študent vnímali tých učiteľov, či to zvládali, alebo plakali v kúte, že čo mali robiť? Tak v těch prvních porevolučních letech to Hayeka nikdo neznal, tam maximálně se přinesla standardní ekonomická učebnice Samuelsona, který ještě ani nevyšel, takže to bylo v nějakých překladech pokoutných a pedagog typicky byl o jednu kapitolu napřed. Takže to bylo poměrně humorné, když student zvedl ruku a zeptal se na přednášce, co to je a proč, tak učitel řekl, počkejte si do příštího týdne, pak to budeme probírat. A bylo to zkrátka, protože mnozí z nich opravdu nevěděli nic. Ty staré učebnice se vyhodily a nové vlastně žádné nebyly. A to vzdělání bylo, jako ta ekonomie, která se učila, tak to bylo téměř jako nic. To byl úvod do ještě vyučovaný lidmi, kteří sami to pořádně neuměli. Byly výjimky, ale ten, jako ta doba byla v tomto divoká. Ale zase muselo být nějaké také undergroundové akademické jádro, lebo bez toho by asi neexistoval Klaus, neexistoval by tá rýchla transformácia a privatizácia, čiže tam musel byť niekto, kto akože aj na tých katedrách marxizmu, leninizmu, tam niekde pod stolom, verami pod stolom existoval. No ale to minimálne tak, jak to popisuje Václav Klaus, bylo mimo univerzity. Ty ostrůvky toho studování západní literatury byly v Národní bance, byly v prognostickém ústavu a nebyly na univerzitách. A pak nástupem těch prvních reformních vlád, ti lidé, kteří měli o tom nějakou představu, tak odešli do vládních funkcí a na těch univerzitách byli jako ti řekl bych, jako ti horší z nich, protože všichni, co trochu něco věděli, tak se nějak zapojili do transformace. Takže tam byl takový jakoby odliv mozků a jako o to bylo zajímavější tehdy.
No a dnes by ste ako charakterizovali Českú akadémiu, čo sa týka ekonomie, že už sa to usadilo v takomto svetovom mainstreame, alebo stále je to ešte nejakým spôsobom veľký rozdiel oproti, neviem, Nemecku alebo Francúzsku, že je to predsa len viac protrhové? Ja myslím, že sa nedá hovořiť o nejaké väčší protržní orientaci, že je to zkrátka tak, že ti lidé, ti, co na těch univerzitách jsou od toho, těch 80. let, takže ti teď postupně dožívají a trochu se časem zlepšili, ale dožívají. Z těch jako starých marxistů se přes noc jako nestanou žádní hájkovci. A zároveň samozřejmě tam mladá generace, ty už jako cestují a ty přináší ty západní standardy, ale opět jako vesměs, jako když, tak ten ekonomický intervencionistický mainstream, ale aspoň je to taková ta jako normální západní ekonomie. Že tam jaksi vzniklo jakési okno příležitosti, kdy ti jako původní staří marxisté jako nějak neměli potřebu inovovat a ten západoevropský mainstream ještě jako nepřišel v té plné síle. Takže to je to období, kdy jsme jako třeba na té vysoké škole ekonomické četli Misese a Hayeka, ale to myslím, teď už se jako zase neděje. O které máš? Pro mě jako některých soukromých škol jako je třeba Cevro Institut. Já myslím, že to jako neštěstí té transformace na poli vysokého školství bylo to, že se přijal princip akademické nezávislosti, což samo o sobě může být jako docela jako dobrá věc, ale v době, kdy ty univerzity ve společenských vědách byly ovládané těmi marxisty a estébáky a tak dále, čili ty jako lidé z toho starého režimu získali autonomii a samosprávu vlastně aktiv, která byla jako systematicky dotována ze státního rozpočtu. Čili se vytvořily takové jako ultrakonzervativní ostrůvky toho, co mělo zmizet, a bylo tenhle země čím jiný. To sa to vlastne spýta, že bavíme sa o socializme a teraz o školstve, ale školstvo si neprešlo takouto reformáciou alebo nejakým vnášaním trhu do toho systému. A čo by ste vypovažovali za takú tú správnu reformu? Čo sa malo s tým školstvom, konkrétne s vysokým školstvom, keďže tam sa tam vedeli, čo sa malo spraviť? Ako to malo vyzerať tá reforma, aby sme niesli tie trhové princípy aj do tejto oblasti? No, ja myslím, že neexistuje žiadny smysluplný argument pro veřejné vysoké školství. Protože studium na vysoké škole má formu investice do jako individuálního lidského kapitálu. Čili kdyby tehdy někdo řekl, jako odstátňujeme vysoké školy, a jestli by si stát chtěl ponechat z nějakých strategických důvodů jadernou fyziku, tak možná tak dobře, ale jako zbytek mohl být krásně nějakým způsobem převeden do běžného tržního prostředí, aby tam začaly fungovat ty sebekorekční mechanismy. Ale dnes já vždycky říkám studentům, no, jako jak by musela být ta veřejná škola špatná, aby ani když je zadarmo, je tam teplo a bar, aby tam studenti nešli. To je prostě jako nepředstavitelné, aby byl nějaký jako silný tlak na reformu toho systému. To všem vyhovuje. Studenti stráví pár let jako studentským životem, na to se hezky vzpomíná po letech. Pedagogové si produkují publikace v takovém uzavřeném kolečku, kdy oni jsou placeni, že píšou a často školy vydávají ty časopisy. A sami vzájemně si to oponují, ten systém je málo kdy otevřený. Naštěstí se otevírá jako v Česku možná více než na Slovensku, že se přejímají nějaké západní standardy, a což to, no, ale zároveň zase jakoby přináší ten intervencionistický mainstream, ale aspoň je to otevřený systém. A není to takový ten jánobráchismus, který jinak přežívá. No jako na to, že je 30 let po revoluci, tak ty veřejné vysoké školy, já myslím, jako, že to je katastrofa a že soukromé školy jsou typicky jako skomírají, to je dáno tím systémem toho vysokého školství zdarma, kdyby jako alespoň bylo nějaké školné na veřejné škole a student by pak rozhodoval se ne proti jako špatné službě zdarma a pak jako platím si tedy soukromou školu, když už jsem si předplatil v daných tu veřejnou, kdyby to bylo aspoň trošku férově nastaveno,
tak by to mohlo začít fungovat, ale ten současný systém poškozuje studenty soukromých škol a i veřejných škol. A je to jakoby celé špatně. A zároveň politicky jako, se těžko argumentuje, nedáme peníze vysokým školám, protože přece vzdělání to je jako hodnota pro 21. století. A 40% všech mladých musí mít vysoké školy. Takže ten systém je nastaven tak, že se bude utrácet a utrácet víc a víc. Efekty nikdo pořádně jako neměří a všichni se tak nějak ukájí tím, že když se hodně utratí, tak to bude dobré, ale není to dobré, protože víte, jaká pak je to ve srovnání s těmi jako západními studenty. Já myslím, že necháme pana profesora užít si krásy jesenných Mojmirověc a uzavřeme tuto diskusi. Děkujeme. Děkujeme pěkně. A želáme minimálně veľa šťastia, aby aj v tom školstve ten socializmus trošku sa podarilo.